Sluníčko ještě úplně nezapadlo, ale skovalo se krásně za mraky. Vydali jsme se se ženou na večerní výstup na Lysou horu dneska. A zatím nám teda vychází počasí, je úplně nádherně. Trochu se mi třepou ruce, ale je tam nádherně vidět ta ryska na těch mracích. Tady je vidět smrk. Za ním potom Kněhyně. A ještě úplně vzadu Radhošť. Takže už nám zbývá na vrchol posledních pár metrů. A na druhé straně krásně svítí měsíček. Takže je za 10 minut 9 a já přicházím na vrchol. Je tady pořád ještě spousta lidí. To je bohužel kolorit tady té Lysé hory, že je tady vždycky spousta lidí. Tady v noci vždycky někdo je. Takže jsme si dali nějaké pití nahoře rychle a běžíme zpátky dolů. Myslím si, že mě tam už ani nemůžete vidět, ale z výletu na Lysou horu nočního, takřka už teď se s váma loučím a mějte se moc pěkně. Ahoj.